Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je předseda nebo představitel Národní domobrany, pan doktor Marek Obertel. Pane doktore, já vás tedy vás vítám a přeji vám dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. Pane doktore, my jsme se původně domlouvali na pořadu, o kterém bychom už se nevraceli k těm nechutnostem, a chtěli jsme se podívat trošku dopředu a podívat se na příští nějaké směřování národní demokracie. Ovšem, vzhledem k tomu, že na vás neustále kydají kýble špíny, používají lži, mám na mysli teďka Aeronet, tak by bylo jasné nebo potřebné, abyste to jednou provždy vysvětlili, jak tomu je. Za prvé, já tady jenom čtu článek z Aeronetu, který mi poslali, že Nela Lisková odpálila bombu na Svobodném vysílači, odhalila zdroj informací o tom, že SPD nabídla vybraným členům Národní domobrany místa na kandidátkách do posledních voleb. Takže to je první taková otázka. Pane doktore, prosím vás, vy jste někdy, nebo členové rady, uvažovali o tom, že byste požádali SPD, aby vás zařadila do podzimních krajských voleb na čelné místo kandidátky? No tak já musím na toto říct pouze jednu jedinou věc, kterou už jsem opakoval teď v souvislosti s touto kauzou asi třikrát, a to je to, že nikdo z užšího, tak širšího vedení Národní domobrany, a to jsem si ověřil na setkání 15.2., kdy jsem to chtěl slyšet od těch lidí z očí do očí, protože já jsem si tím byl jistý i předtím, ale no, já jsem to chtěl od těch lidí slyšet z očí do očí, aby mě řekli, jestli je někdo napsán na nebo měl by být napsán na kandidátkách SPD nebo kterýchkoliv jiných politických stran. Není tomu tak a nikdo z vedení není a nebude prostě napsán na žádné kandidátce SPD pro podzimní volby kamkoliv prostě, takže je to naprostá lež. A já nevím, nebo začínám tušit, odkud se teda ty informace vzaly a podobně. Nevěděl jsem to naprosto vůbec, teď už trošku tuším a už vím, odkud vytrvané, ale prostě je to naprosto, ale že já si myslím, že často ukáže konec konců sám. A i zpětně, retrospektivně, když se podíváme prostě po tom dění, ať už tedy v domobraně jako takové, nebo v SPD jako takovém, tak každý, kdo trošku má k této věci nějak blíž, tak musí vidět a cítit, na jaké platformě probíhá spolupráce, zejména teď s ohledem na ten tolik citovaný zákon. Že jo? Takže to je jediná naše platforma, na které jsme spolupracovali, a možná právě proto jsme byli nařčeni. No, nejen proto, ale byl to jeden z důvodů, proč jsme byli nařčeni tady z takové nějakého nekalého kupčení prostě s nějakými místy na kandidáce. A jestli můžu, ještě jedna taková praktická poznámka. Když se zamyslíte nad tím, že by to někdo teda skutečně udělal a na tu kandidátku se nechal napsat, tak zaprvé, jako já prostě nebýt této kauzy a podobně, my nikomu neříkáme, jestli má nebo může být prostě někde na nějaké kandidátce napsán, pokud to nebude nějaká kontroverzní strana, Bůh ví jaká a podobně, tak samozřejmě nám to nevadí a naši členové se můžou angažovat. Ale Národní domobrana je přísně nadstranickou organizací, která nemůže inklinovat k té či oné politické straně, natož se stát nějakou její součástí nebo vazalem, nebo jak to mám nazvat, protože by okamžitě ztratila svoji tvář a prostě bychom popřeli základní moment, který platil, platí a platit bude, takže to nemá, nelze to. A poslední snad poznámka je to, když se zamyslíte nad tím, co by nám takové kandidatury přinesly, pokud pominu osobní ambice někoho z našich členů i třeba z vedení a podobně, tak Národní domobraně nemůžou tyto podzimní volby vlastně přinést ani žádné ovoce a podobně, protože my řešíme v podstatě politiku, která je de facto takzvaně, dá se říct, na té celostátní úrovni. Nám jde o to, aby naše země byla obrany schopná, a to se opravdu na krajích prostě neřeší tady toto. Takže to nemá ani smysl. No, tím bych to asi uzavřel. Tak další věc. Tady autor toho článku na iNews uvádí,
že praskla i informace na Tomia Okamuru, že dal ruce pryč od Donbasu ze strachu, že mu BIS půjde po krku. Marek Obertel na Donbas neodjel, protože mu to zakázala manželka tchýně. Tak já se ptám, pane Oberteli, je pravda, že jste byli někdy v užším styku se SPD a že vám Tomia Okamura řekl, že se máte zbavit Nelly Liskové, protože je příliš proruská? No, já nevím, mně už to přijde skoro směšný tady toto, já prostě nevím, jako už co bych na to řekl, protože my jsme, že mi to řekl Tomio Okamura, no to už vůbec ne, ale prostě nikdo nám neříkal, jestli máme nebo nemáme někam jet, nebo co prostě, co máme dělat a podobně, protože znovu musím zopakovat, my jsme se nikoho ani neptali a jako neměli jsme ani důvod prostě se někomu zpovídat z toho, jestli někam jedeme nebo nejedeme, protože, jak už jsem řekl, prostě přísná nadstranickost nám to za prvé nedovoluje, za druhý by to nemělo žádný smysl a podobně. A čili ani Tomio Okamura nám nemohl prostě zakazovat někam jet a podobně. Navíc to teda ještě v té době snad ani podle všech těch kauz, které tady na tom směšném aeronetu prostě probíhají, tak to ani nezapadá do kontextu těch událostí, jo? Vlastně dá se říct. Já bych tady ještě se rád vyjádřil k tomu, naše babička neboli tchýně neměla ani ponětí, že jsem měl vůbec někam jet, takže mi to nemohla logicky zakazovat. A jediné, co je na tom pravdy, a to jsem Nele řekl opravdu já osobně sám, když jsme tam měli poprvé odjet, tak moje žena skutečně byla vlastně těhotná, že jo, byla v takovém zrovna nedobrém jako psychickém období, jak už to bývá někdy, že jo, a tak dále, měla prostě jednoduše lidský strach. A já jsem prostě teda dal na to, že v tuto dobu, jakože ji nebudu tím nějakým způsobem stresovat a skutečně jsem pověřil druhého kolegu z rady, aby tam prostě odjel místo mě, ale chtěl bych tady říct prosím vás jednu věc. Ona tam měla nazvrat, celá je takový síla, je to možná to správné vyjádření, spoustu věcí o zbabělcích, mindrácích, komplexech, které mám, jako nebo co, že jsem se bál komunikovat s ní a nevím s kým všechno, neovladatelné ego a podobně. Já jsem tady chtěl jenom říct, že kdyby to byla pravda, já ty mindráky nemám zapotřebí, protože já jsem byl 26 let vojákem, že jo, sloužil jsem na vysokých pozicích, ve vysokých hodnostech, měl jsem zodpovědnost za spoustu lidí, spoustu peněz prostě, ze kterých jsem nikdy nezneužil ani halíř, to podotýkám, takže nějaké tady 100 korunové poplatky, o kterých byla řeč, který jsem si měl někde nechávat, no prostě já jsem zíral, co se všechno dá na člověka nakydat. Navíc teda pracuji jako lékař a troufám si říct, že s dobrou odbornou pověstí. Mě medicína nejen živí, ale taky baví pořád. Po 26 letech dělám to rád. Zažil jsem věci, které mnozí ani neviděli, natož prostě, aby je zažili podobně, že jo, byly to prostě válečné věci. Nela říká, že co bych dělal, kdyby opravdu byl nějaký konflikt, když jsem se bál odjet na Donbas. Tak já musím Nele vzkázat a vlastně posluchačům říct, že já jsem na rozdíl od ní a mnohých jiných prostě ve válce byl, viděl jsem prostě lidi umírat, viděl jsem válečné hruzy, viděl jsem spoustu zraněných, že jo, a veškeré hruzy, které sebou válka přináší, takže já jsem se strachem vyrovnaný naprosto, jako mám určité hodnoty, které ctím, mezi nimi je i život, to snad pochopí každý, samozřejmě, ten vlastní i životy těch jiných, to jsou moje hodnoty, ale nemám strach takový, že bych se bál někam odjet proto a proto, protože jsem spousty takových reálných situací zažil. A snad ještě na závěr, že mám naprosto čistý profil a svědomí stran veškerých podrazů, korupce, pomluv, podvádění, zákulisního jednání. Já mám za sebou spoustu let ve vedoucích funkcích v armádě, u složek IZS a tak dále a tak dále. A jestli někdo vyšťourá jedinou kauzu, které bych se býval dopustil někdy za doby své služby v armádě nebo prostě ve zdravotnictví jako lékař a podobně, tak jako to, no prostě ne, jako takový věci já nedělám. Takže tím bych jako rád reagoval ještě na ty osobní záležitosti. A z armády jsem nakonec odešel z vysoké funkce, která slibovala velmi velké profity, prebendy a tak dále, že jo, kdybych býval neodešel, asi bych dneska
byl na určitých pozicích ještě vyšších, což samozřejmě sebou nese další věci. Ze záchranky z Pardubic jsem taky odcházel z pozice ředitele dobrovolně a tak dále, když jsem zjistil, že to nemá prostě co dočinění s tím, co bych já chtěl nebo mohl dělat a tak dále. Velel jsem nemocnici v Afghánistánu, zodpovídal jsem za spoustu lidí, já nemám opravdu důvod k mindrákům. Děkuju, to byla moje osobní zpověď, to jsem cítil jako potřebu a povinnost říci. Tak, takže jdeme na další věc. Nela Lisková tvrdí, že se půl roku nemohla přihlásit na e-mail Národní domobrany a bylo jí tvrzeno, že to byla technická závada. Takže jenom k tomu, jestli by se mohl vyjádřit krátce, protože toho je víc. Já bych se tady s dovolením odvolal a myslím, že bychom tím spláchli většinu těch věcí, které ARNet tvrdí ve svém včerejším článku a jak Nela reagovala vlastně 24. na SVCS u Tapina Jiráska. Já bych se tady odvolal na svůj rozhovor, kterého dnes poněkud lituji, že jsem se k němu tedy nechal přesvědčit, nebo tak nějak, kdy já jsem teda na SVCS společně s ní vlastně hodinu poté hodnotil nějak tu situaci celou. Bylo to 17.2.2020, v mém případě ve 20 hodin, hned po Nele, která vysílala v 19 hodin, vzájemně jsme nevěděli ani jeden, teda doufám, že ani jeden, ale já rozhodně ne. Já jsem nevěděl, co ona bude říkat a podobně, takže to byly nezávislá vyjádření jednoho a druhého. Já bych se na to chtěl odvolat, tam si můžou posluchači i ti, kteří tam nechodí normálně na SVCS, ale tam jsem skutečně všechno řekl a takže i tento fakt s tím mailem jsem tam vysvětloval, protože já jsem tam řekl a já jsem byl přesvědčen dokonce, že ten mail té Nele nefunguje, ale já jsem věděl proč, protože já po její oficiální rezignaci ze dne 29.8.2019 v 10 hodin 32 minut jsem považoval za, ač jsem to já osobně nevěděl, tak když jsem se to dověděl, že teda ten mail jí nefunguje, tak jsem to považoval za zcela logické, protože my tak postupujeme ve všech případech u všech členů, kteří nám oznámí, že svoje členství a svoji funkci v domobraně končí z nějakého důvodu, tak samozřejmě se jim zruší veškeré komunikační kanály. A protože jsem tu její rezignaci oficiálně oznámil vlastně na setkání, nebo byla to taková poměrně velká akce na Moravě, která se odehrávala na konci srpna a začátkem září roku 2019, tak tam já jsem vlastně přednesl to její stanovisko, kdy zase budu kontrovat trošku, že to byla údajně soukromá SMS-ka pouze mě ve stavu nějakého divného rozpoložení a tak dále, kterou jsem já neměl vůbec právo zveřejňovat, mě bylo vyčteno a podobně. Řeknu tam, ta SMS-ka zněla a zase posluchači můžou si prohlídnout tu SMS-ku na našich stránkách na Národní domobraně.cz, kde jsme ji vyloženě vyfotili z toho daného mobilu. Ta SMS-ka zněla: po zralé úvaze a okolnostech, které jsme řešili mnohokrát, jsem se rozhodla v ND již skončit, nevidím v ní budoucnost, ať se vám daří. Jinými slovy, byla by to ztráta času, končím s váma, nashledanou. A já jsem víceméně tuto SMS-ku tam přednesl a samozřejmě náš admin, teda samozřejmě to nebylo, protože ono to tak nebylo, ale prostě já jsem potom se domníval, že oni na toto konto ten mail zrušil. Když jsme se 15.2. o tom bavili, tak já jsem byl osobně překvapen, jakože tomu tak nebylo a že ten mail měl popravdě řečeno fungovat a jelikož tomu tak nebylo, tak proto jsme se domnívali, že šlo o technickou zábavu, závadu, nebyl to žádný nějaký cirkus kolem toho a podobně, prostě taková je skutečnost. Já k tomu nemám co dodat a každý musí pochopit, že pokud někdo v nějaké organizaci skončí i v práci a kdekoliv, tak vám vždycky vezmou klíče, čip, zruší vám přístupy do komunikačních kanálů a tak dále. Já nevím, co je na tom komu divného. No, mně bylo divné, že se to v podstatě nestalo. Takže asi tak. Takže v podstatě se jedná o to, že tato SMS, kterou jste teďka přečetl, byla, já to bych taky tak chápal, že vystupuje. A teď si představme, jak uvažuje paní Lisková. Ona totiž v jednom rozhovoru nebo v jedných těch novinách, to nevím teď přesně, prohlásila, že nikdy žádnou takovou SMS-ku nenapsala. Teď, no tak
To asi těžko, no. To... Teď říkala, že to napsala v depresivní náladě a já nevím, co ještě, a že to tak nemyslela. Takže vidíme aspoň, jak ona lže a nejdřív řekne to, že to tam nenapsala, pak, že to bylo v depresivní náladě. Jak můžeme věřit člověku, který lže i v takovýchto prokazatelných faktech? Další věc. Ona natočila, a já jsem o tom nechtěl mluvit, ale vysvětlím, proč o tom mluvím, natočila takové podivné porno video, které je umístěné na pornografickém serveru Pornhub. Je tam plno reklám, jestli za to jsou peníze, nebo nejsem, nevím. Nevím, takže o tom nehovořím. O něm nejdříve řekla, že toto video natáčela pro svého přítele, který ji zneužil a zveřejnil to. Ale na tom Pornhubu, to jsme si zjišťovali, je uvedené její jméno. To je zajímavé, že jako jméno, asi, aby, jestli to jsou za peníze, ty reklamy, nevím. Teď, to znamená, že ona nejdřív řekla, že to bylo odcizené a puštěné do toho internetu. A teď prohlásila, že to není ona, že to je fejková zpráva, doslova prohlásila, že to je fejková zpráva, nebo video fejkové. Takže to zpochybněla, že to existuje. Já jenom podotýkám, že vy máte na vašich stránkách uveřejněnou tu SMS-ku z toho 29.8. My máme u nás v redakci uložené to video s paní Liskovou a nechali jsme to prozkoumat ajťákem, který prohlásil, že to není fotomontáž, že to je pravé video. Takže aspoň tady vidíme, jakým způsobem, pane doktore, paní Lisková postupuje. A řeknu ještě jednu věc. Já jsem tady dělal analýzu tohoto už včera nebo předtím a hovořil jsem o tom, že to tak všechno není, jak to tvrdí paní Lisková. Ona mě nazvala žumpou. Nejhorší žumpou. V naší generaci jsme se tenkrát točili ne na videa, ale na filmové kamery podobné snímky taky, jako natočil pan Janda nebo paní Lisková. Jenomže v naší generaci tito lidé byli spodinou společnosti. Tito lidé byli na okraji veřejného zájmu a nikde nevystupovali, protože by skrydili všeobecný výsměch, hnus a odsouzení. Dnes tito lidé se cpou do veřejných funkcí a o lidech, kteří se v podstatě brání, nalžou kýble lží a hnusů a nazývají je žumpou. Já jsem rád, že paní Lišková taky řekla, že mě nezná. Je lže. Existuje i na jejím facebookovém profilu fotka z roku 2015 z Klárova, kde se spolu osobně hovořili a ona při té demonstraci tam mluvila na ten mikrofon a já jsem to snímal pro rádio s tím telefonem s mikrofonem. Ta fotka existuje. Tam jsem se s ní domlouval na vystoupení ve Svobodném rádiu a ona mi řekla, že mi zavolá. Nezavolala. Zvolal jsem ji ještě dvakrát a žádal jsem ji o vystoupení na Svobodném rádiu. Dvakrát mi přislíbila, že se podívá do diáře a zavolá, ani jednou nezavolala. Ale teď vykřikuje do světa, že o ní hovořím, ale ani jsem si ji nepozval do rádia. Takže jestli nás paní Lisková poslouchá, paní Lisková, já lidi, kteří nedokážou třikrát zavolat tak, jak slíbili, tak beru jako fakt, že mnou pohrdají. S těmi lidmi já už se nikdy nebavím. Takže ani proto jsem se nesnažil vám zavolat, protože s vámi pohrdám. Asi tak. A jdeme, já se omlouvám, ale já jsem to musel říct, protože jsem byl napadený paní Liskovou. No, můžu ještě teda, mě nesmírně mrzí, že musíme prostě řešit tyhle ty věci vlastně v takovéhle kauze a podobně, bohužel. Je to tak, ale tady je důležitá jedna věc, když jsme ještě u těch pomluv a různých
tvrzení proti tvrzení, protože já jsem se opravdu zapřísáhl před tím, že toho 17. to bylo naposledy, když jsem se vyjadřoval k tomu, co řekla druhá strana, a teď se můžu zase vyjádřit za týden a tak dále, tak jsem si řekl ne, dost toho bylo a tak dále. My jsme se k tomu dnes museli vrátit díky tomu Šaškovi z toho Aeronetu, který v podstatě nemá ani tolik cti, aby vylezl někde třeba s maskou na ksichtě prostě někde a řekl jsem to já, ten VK a tak dále, ale prostě skrývá se za jakýmsi nějakým prapodivným pseudonymem, že jo, a podobně, tak to je jedno. A já bych jenom chtěl říct, že ty pomluvy samozřejmě nevyvrátíte nikdy. Jedna strana řekne, že jste zelený, druhá řekne, že jste červený a kdo má pravdu, že jo. Ale já bych tady chtěl říct jednu podstatnou věc. K těm pomluvám se nelze vracet, ale lze vysledovat reakce zaprvé toho okolí. To znamená, já bych tady chtěl říct, že tam vlastně v tom vystoupení teď na SVCS to bylo Obrtel udělal, Obrtel řekl, Obrtel se nevím jak prostě k tomu postavil a tak, ale já bych tady chtěl prosím vás říct, Národní dům obrana to není Obrtel, jako to je prostě minimálně skupina řekněme 9 lidí, kteří prostě jsou v tom nejvyšším orgánu Národní dům obrany a my o věcech skutečně rozhodujeme společně, alespoň pokud nás netlačí nějakým zásadním způsobem čas, takže to všechno, co se jaksi říkalo, že udělal jeden člověk, kde se to personifikovalo v podstatě na mě, tak to je víceméně rozhodnutí vždycky kolektivně, nebo z drtivé většině to rozhodnutí toho kolektivního orgánu, prostě, který se nazývá koordinační centrum, to za prvé. Jako, pak jsem říkal, tím status quo by pro mě měl být i ten rozhovor a ty argumenty z toho 17.2., to je další věc. A snad poslední, co bych chtěl tady na adresu teda Nelly, jak si říct a vyvracet nějakým způsobem nějaké pomluvy, to cítím jako povinnost, je to, že já jsem tam byl úzce spojen s vybíráním jakýchsi poplatků, že jo, od členů, který jsem měl na svém účtu hromadit nějaké poplatky od členů, dokonce jsem měl nějakým způsobem prodávat předražované nášivky domobrancům a tak dále, a tak dále. Tak já bych tady chtěl, prosím vás, toto upřesnit nebo uvést na pravou věc, protože my dodnes řešíme nějakým způsobem tady tu věc s bývalým členem Národní domobrany, kterým byl jistý pan DB, který v podstatě tyto záležitosti spravoval a bez jakékoliv možnosti, jak si do toho vstupovat, protože tam byla ta podmínka jako toho správného zdaňování těch věcí a tak dále, takže to se odehrávalo přes společnost, kterou vlastně pan DB provozoval a vlastně veškerý ten e-shop vlastně Národní domobrany vlastně fungoval přes něj. Takže já jsem opravdu do tohoto vtažen naprosto nevinně. Já jsem neměl šanci vybírat žádné poplatky, neměl jsem šanci vybírat žádné jako kupovat vlastně nášivky a tak dále, které bych já nějak ovlivňoval a hromadil něco na svém účtu. A že jo, tak toto jsem potřeboval ještě nějakým způsobem říct, protože to mě teda poměrně taky zarazilo a já nemám opravdu ve svém životě ani jednu, ani tu nejmenší epizodu, kdybych nějakým způsobem zpronevěřil jedinou korunu nějakého subjektu, ať už státního, nebo spolkového, nebo jiného a podobně. Já to nemám zapotřebí, nikdy jsem to nedělal a dělat to nebudu. Asi tolik. Tak jdeme dál. Takže. Jdeme dál. Paní Lisková se rozhodla bránit a v dnešním vysílání píše se tady, to znamená, že to psal ten, když se tam Nela Lisková vysílala taky, odtajnila svůj zdroj informací o tom, že, a teďka znova, SPD nabídla vybraným členům Národní domobrany místa na kandidátkách do podzimních voleb. A teď prosím pozor, tato věta je tučně vyčištěná. Tuto informaci Nele Liskové neposkytl nikdo jiný než další člen nejvyššího orgánu, tedy Rady Národní domobrany Alois Konečný. Podle Nele Liskové to byl on, který Nele Liskové řekl, že je mu de facto špatně z toho, co se v národní demokracii děje a jakým způsobem národní domobraně děje a jakým způsobem je vyvíjena snaha o zbavení se Nely Liskové výměnou za možnost poskytnutí míst pro vybrané členy Národní domobrany na kandidátkách SPD.
Tady ještě píše autor, informace je tedy venku. Zdrojem tohoto tvrzení je tedy Alois Konečný. Takže to je zatím tohleto. Já bych, jestli nás pan Alois Konečný poslouchá, já nevím, jestli jste mu to řekl, že, tak bych byl rád, aby v druhé části po 8:45 nám do pořadu zavolal, prosím ho o to, a vysvětlil, jak to tedy s tím poskytováním informací paní Nele Liskové je. Pane doktore? No, na našich stránkách samozřejmě je avízo na dnešní pořad a myslím si, že pokud někdo tou kauzou skutečně žije a natož je s ní postižený, že samozřejmě poslouchá, takže já věřím, že Alois se ozve a nějak tu situaci vysvětlí sám, protože nerad bych mluvil za něj a to je skutečně, a to není jediné nařčení, že vlastně on, Alois Konečný jako člen Rady národní domobrany měl podle Aeronetu dokonce donášet v podstatě jemu samotnému, nebo teď nevím, jestli to tvrdila Nela nebo Aeronet, že on měl dodávat vlastně ty informace Aeronetu, on měl v podstatě informovat Nelu o tom, že probíhají nějaký kuplířský snahy prostě mezi národní domobranou a SPD a tak dále a on vlastně měl dělat téměř všecko, co se nějakým způsobem dostalo na veřejnost a tak, no takže já samozřejmě je to ne-li nejbližší, tak jeden z nejbližších prostě mých spolupracovníků, čili já na to samozřejmě svůj názor mám. Já v tom vidím jednoznačnou snahu za prvé poškodit národní domobranu jednoznačně, rozeštvat i vlastně těmito osobními spory, protože pochopitelně, když jste z něčeho takového nařčen a tvrdí to teda zcela suverénně Aeronet i Nela nakonec, no tak pochopitelně to má v tom druhém člověku zanechat nějakou hořkost, pachuť a tak dále a má to podlomit vlastně důvěru mezi nejbližšími spolupracovníky a členy vedení národní domobrany. To si myslím, že je další cíl. No a v konečném důsledku to má být vlastně likvidace iniciativy jako takové. O tom jsem přesvědčen, ale naštěstí my máme před sebou velmi závažné a náročné úkoly, které budeme muset plnit a tak dále. Takže já doufám, že s touto špinaveckou kauzou Aeronetu, na které bohužel se naše Nela podílela tím, že dodala nepravdivé informace, takže s ní brzy skončíme a budeme se moci věnovat daleko důležitějším, závažnějším věcem ve prospěch naší země. To asi takhle. A poslední záležitost. Pan VK, a to máme na archivu Svobodného rádia ze včerejšího vysílání nad dopisy posluchačů, kdy mi jeden posluchač, protože já opravdu svobodný vysílač neposlouchám, protože nemůžu ani, protože mám vysílání vlastního rádia a ani mě to nezajímá, ale tam, pane Oberteli, jasně s prostým způsobem řekl pan VK, že toto všechno dělá národní domobrana proto, že se chce dostat přes ministerstvo vnitra do struktur NATO. Abyste mohli být ve strukturách NATO. Já se domnívám, že toto tvrzení, tato lež, je už hodná opravdu trestního oznámení. Protože ten člověk záměrně lže ve dvou případech, pane doktore. Za prvé, ministerstvo vnitra nemá právo vysílat své členy nebo spolky, členy spolků registrovaných na ministerstvu vnitra nemá právo vysílat na zahraniční mise. Na zahraniční mise má právo vysílat pouze ministerstvo obrany. Spolek Národní domobrana je registrován od začátku tohoto roku na ministerstvu vnitra. Takže toto další věc, kterou uvedl VK, tak je to další útok nejen na vás, na Marka Obertela, ale i na celou národní domobranu a zároveň je to útok i na SPD, protože to je jeho hlavní úkol, protože paní Lisková prý, když se vrátila z Donbasu, tak byla první, která řekla, že se v Donbasu v ukrajinské armádě používají i zbraně z českých zásob a že byla první. Pan VK zase lže nebo není informován, protože o tomto problému
a o problému Vrbětic a kam ty zbraně asi šly, stejně tak o problému Mrije z mošnovského letiště a s dodávkou tanků ukrajinské armádě, tak jsme tady hovořili s odborníkem, který o tom ví mnohem více než pan VK, a to byl vojenský analytik Martin Koller. Takže zase jedna lež. Takže pane doktore, prosím vás, vy jste usilovali přes ministerstvo vnitra a po zbavení se úžasné Nelly Liskové o vstup do struktur NATO, jak říkal, a říkám, máme to prosím v archivu, všichni pochybovači si mohou otevřít v archivu Svobodného rádia záznam včerejšího pořadu nad dopisy posluchačů, kde to od jednoho posluchače máme nahrané. Tak co na to říkáte, pane doktore? No tak já ještě možná řeknu takový zajímavý poznatek a jako možná i určitým způsobem tedy jaksi stanovisko nebo takový nápad prostě pro všechny ty, kteří by nějakým způsobem ještě měli tendenci Aeronetu věřit, protože já to řeknu tak, já jsem býval ten, kdo prostě Aeronet četl poměrně pravidelně, obdivoval jsem prostě takzvané precizní zpracování toho webu, profesionální, že a podobně. Teď ta spousta informací, mnohdy až zpravodajského charakteru, kde jsem si říkal, tedy to musí být opravdu jako dokonalý zdroj informační a tak dále. Prostě jsem ho čítával. Pak se začaly objevovat pochybnosti, řekl bych tak někdy od poloviny či počátku roku 17, nebo no od poloviny roku 17 určitě, se začaly objevovat velmi závažné pochybnosti o tom, zda ty informace neslouží určitému účelu a tak dále. A teď se vždycky objevil někdo, kdo říkal, Aeronet lže, že řekl toto, Aeronet lže, že řekl tamto. A já jsem vždycky si to tou hlavou jako nechával, jak si procházet a skládal si tu mozaiku a říkal jsem si tak, lže nebo nelže, je to pravda, není to pravda. A mě teď tady ta kauza, je to při vší její tristnosti té kauzy, ona je ve své podstatě pro mě pozitivní velmi, protože mě Aeronet teď neskutečně otevřel oči, protože když se na vlastní kůži můžete přesvědčit o tom, co vlastně, kde je ta pravda, kde je ta skutečnost a co o vás napíše teda tady toto médium vlastně, které jsem kdysi mýval rád, tak jako okamžitě jste doma, tak jak se říká, a okamžitě si můžete prostě na celý ten web udělat svůj názor, protože pokud se vás to bytostně dotýká a jde to po vás v podstatě a vy víte, kde je ta skutečnost, no tak jako máte jednoznačný obraz toho, jestli takto vypadají všechny zprávy a všechny kauzy, ono to nebudou všechny, že? Aeronet je chytrý a zařadí prostě 60, 70, nevím kolik procent pravdy a do toho vmísí nějakých 30, 20, 40% těch lží, čili působí důvěryhodně po té, co jsme ho my vlastenci čítávali normálně, takže je to jako běžná taktika jakási, ale já jsem rád za to, že skutečně jsem se na vlastní kůži přesvědčil o věrohodnosti informací. A k tomu vašemu dotazu. Ono to totiž není poprvé. Aeronet už jednou otiskl jakýsi příspěvek o tom, jak vlastně obrtelce dotáhnout Národní domobranu do NATO a uváděl tam příklad, jak vlastně již vlastně čeští hasiči jsou v podstatě členy NATO a tak dále, tak tady si pan VK opět plete pojmy s dojmy, protože tady je ta kauza kolem hasičského záchranného sboru v NATO, tak to samozřejmě je trochu jinak. Já jsem se na to okamžitě informoval u člověka, který se zabývá vlastně celý život, se dá říct, civilní ochranou obyvatelstva a věcmi, které se tady toho bytostně dotýkají. A tam v žádném případě nejde o to, že by se čeští hasiči stali prostě členy NATO. No a úplně stejná kauza, ještě blbější, když to tak řeknu, nebo hloupější je s Národní domobranou, protože tady bych zaprvé řekl, že asi by, když budeme úplně rozumní, tady by zaprvé by o nás asi těžko kdo stál vzhledem k tomu, jaké názory prezentujeme, ale to se může změnit samozřejmě. Pak je tady
minimálně můj otevřený dopis, kdy jsem vracel vlastně válečná vyznamenání z roku 2014, že jo, a všechny ty jeho dopady v roce 2015, kdy já jsem na to odsoudil jako zločineckou organizaci. Několikrát jsem to ve svých publikačních pracech dokázal. Snažím se na to upozorňovat při každé přednášce. Dávám tam naprosto pádné argumenty o tom, jak jsme se stali užitečnými idioty vlastně této aliance, jak jsme se stali naprosto nesvéprávným, nesuverénním státem, podřízeným v podstatě NATO a Evropské unii až do morku kosti, kdy už to naší republice těžce škodí a podobně. A já bych teď měl vlastně Národní domobranu přivést do náruče NATO, no tak to nedává ani logiku, není to ani možné a v podstatě si myslím, že vy jste to řekl na začátku toho příspěvku, že jestliže se ze zákona bychom se měli stát vlastně jakousi dobrovolnou zálohou policie České republiky, což je vlastně to, po čem my do jisté míry ve druhé fázi našeho vývoje prahneme, protože vývoj národní domobrany je stanoven do třech etap. My se v současné době nacházíme v té první, to znamená, kdy budujeme místo na slunci, a proto ani nechápu, proč bychom si to měli takovýmihle nesmysly kazit. No právě proto se do nás za to navážejí, že jo, to je jasné, aby se to nepovedlo. Druhá fáze je právě to, že se chceme stát jakýmsi vojskem územní obrany, které tady zoufale v té zemi chybí, a pro případ jakéhokoliv problému, jakéhokoliv konfliktu, jakékoliv krize globálního charakteru v podstatě ta země zůstává naprosto bez jakékoliv obrany, bez čehokoliv, co by tady není síla, která by dokázala území naší země bránit. A jakkoliv se to může zdát někomu úsměvné, a už jsme slyšeli vždycky, na co si hrajeme a tak dále, tak v mnoha zemích na tomto světě se ukázalo, že nechopí-li se vlastně tohoto úkolu nějaká uskupení domobraneckého typu, která nefungují živelně, nechovají se jako nějaké bandy v hybridní válce a podobně, ale je to organizovaná činnost ve prospěch obyvatelstva daného regionu, tak v žádné zemi to prostě jinak zorganizovat nešlo. Prostě nešlo. Ty země, které se nějakým způsobem dokázaly jako region nějaké takové diverzi a podobně bránit, tak vždycky to prostě bylo na základě nějakého organizovaného odporu obyvatelstva, které nějakým způsobem ubránilo svoje životy, majetky, zdraví a podobně. Takže to je druhá vlna, kdy prostě my skutečně, a to je i důvod, jak jsme napadáni, že souhlasíme s diskreditačním zákonem nadstavbovým vlastně o domobraně, tak to je právě ten důvod, já už jsem to taky několikrát zdůvodňoval, že my chceme být tvůrčí silou, co se týče ochrany, civilní ochrany obyvatelstva a území naší země. My chceme spolupracovat na tom, aby se to povedlo, ne za každou cenu bourat cokoliv, co někdo, byť třeba určitá část systému navrhne a vymyslí a má to logiku a podobně, tak my to chceme podpořit, chceme to zdokonalit, chceme to dovést do toho stádia, aby skutečně o ten region, o to obyvatelstvo bylo nějakým způsobem postaráno, a jenom blázen by si mohl myslet, že prostě odejdete, jak jsem to říkal v jedné relaci taky, že odejdete s batohem na hranice, chránit hranice naší země, a že tam s tím batohem vydržíte 3 měsíce. No prostě nevydržíte, potřebujete logistickou podporu. Jasně. Potřebujete prostě nějakým způsobem vystřídat, postarat se o nemocné, někdy o raněné, že a podobně, a prostě to se musí dělat ve spolupráci se systémem, pokud ta spolupráce není politicky korupční, pokud tam vlastně nějakým způsobem nezradíte ty ideály, což v případě dotažení národní domobrany do NATO, to si opravdu neumím představit. A ta spolupráce prostě musí být funkční. A naším nejvyšším cílem je, a tím bych to ukončil prostě, a proto my k tomu chceme směřovat a podobně, tak to je vytvoření novodobé armády České republiky na domobraneckém principu ve spolupráci se zeměmi V4 plus okolí, že jo, protože jen tak se může Evropa v podstatě ubránit, čeká prostě. Jo, ten osud té střední Evropy není nijak růžový, nejen v souvislosti teď s probíhající pandemií koronaviru, ale samozřejmě s daleko většími a masivnějšími riziky, která se možná v návaznosti na tuto epidemii do naší země dovalí. K tomu se teďka za chvilku dostaneme, protože mám poslední otázku. Jo, v tomto... Pardon, můžu ještě jednu věc důležitou. Já jsem vlastně chtěl ještě tady říct, že na Ukrajinu proudily zbraně z České republiky
a jenom Nela měla odvahu to téma otevřít, ale ono to v podstatě ještě bych tady upozornil na to, že dokonce v mainstreamové zaprodané české televizi se tomu tématu věnovala ve svém takzvaném kudli i paní Jilková. A já jsem si dokonce dovolil tady v tom jejím pořadu, a to bylo proti panu Kalouskovi zrovna, a víme, že pan Kalousek je, dá se říct, zprostředkovatelem obchodu se zbraněmi firmy Omnipol a dalších a tak dále. Já jsem vlastně v tomto pořadu de facto zbraně na Ukrajinu ano či ne, tak jsem tam vlastně vystupoval proti tedy, jak jsem řekl, panu Kalouskovi a dalším protivníkům víceméně na té straně právě toho, to je negativní, to znamená, že v žádném případě se zbraně na Ukrajinu z České republiky dodávat nemají, a na to navazovaly ty kauzy, které jste vzpomněl. S těmi letadly, s těmi Vrběticemi. Já pracuji u složky, která každý den zdravotnicky zasahuje u těch pyrotechniků, kteří likvidují následky těch výbuchů a tak dále. Takže říkat to tady nemůžu, protože nejsem k tomu splnomocněn, abych to říkal, ale dnes a denně vidíme, jakým způsobem ty výbuchy v těch Vrběticích asi proběhly, jak probíhá vyšetřování toho incidentu, nebo a tak dále, abych se moc nerozpovídal tady k tomu, ale já jsem naprosto v obraze o tom, jak ta kauza kolem zbraní na Ukrajinu probíhala, a taky jsem se k ní otevřeně dokázal vyjádřit, takže to bych... Další lež pana VK na Aeronetu ohledně neriziskové. Poslední otázka. Aeronet tady píše o tom, že Nela Lisková je snad největší vlastenka v republice. Pane doktore, jak se jako vlastenecky projevovala, když byla ještě ve vámi založených československých vojácích v záloze a pak, když byla v Národní domobraně? No, jako... To vlastně jdeme k samým kořenům vlastně naší spolupráce s Nelou, protože já si přesně pamatuju ten večer, kdy v podstatě jsme se poprvé setkali v Ostravě. Já jsem tam byl v rámci nějakého odborného kongresu tenkrát, kdy ona mě tam vlastně vyhledala a sdělila mi svůj vlastně nějaký politický záměr, který má vytvoření nějakého politického subjektu a tak dále a tak dále. Já jsem jí tedy tenkrát říkal, že jako tyto ambice nemám a že se na to ani necítím, že vlastně nejsem ta vhodná osoba, která by měla jako do politiky vstupovat, protože mi to není jako od Boha dáno v podstatě, abych já byl takovým tím typickým politikem, a povykládal jsem jí o té naší iniciativě československých vojáků. Následovalo to, že ona za náma přijela vlastně na jedno jednání na Moravě, které probíhalo tenkrát poblíž tedy mého působiště pracovního tenkrát a tak. Tam jsme víceméně si řekli, že máme jakési společné cíle nebo zájmy, nebo že prostě, že se jí ta naše iniciativa líbí, takže se vlastně do ní zapojila, ale absolvovala s námi celkem velmi povedenou akci 17. listopadu 2015 v Praze na Albertově na podporu prezidenta Zemana, kdy jsme chtěli udělat jakýsi kontra tomu, když prezident této země zvolen vlastně v přímou volbou v demokratických volbách v roce 2013 byl dehonestován rajčaty a vajíčky vlastně tamtéž na Albertově, tak jsme si prostě řekli, že už to nedopustíme příště takovouhle věc, a stalo se. Ta akce se velmi povedla, takže od té doby se ta naše spolupráce začala datovat. Ale tak, jako tomu bylo vlastně potom v Národní domobraně, kam Nela jaksi přešla potom po založení Národní domobrany společně se mnou a Františkem Krejčou do rady, tak jako v Národní domobraně, tak v těch československých vojácích, jako ona se Nela nikdy toho přímého dění jako jedné nebo druhé organizace nějak nezúčastňovala. Já už jsem to taky říkal v jednom tom svém vyjádření. Ona samozřejmě projevovala svoje vlastenectví tím, že psala články, že jo, na Facebook, na weby, nakonec je jmenovala v tom svém posledním vystoupení a tak dále, takže toto skutečně dělala, a jak už jsem taky řekla asi dvakrát, ty články byly opravdu bojovné, dobré, jako obsahově, já nemám problém se s nimi stotožnit, já jsem měl vždycky problém pouze s tím, že pokud tedy sledovala Národní domobrana nějaký cíl, nebo českoslovenští vojáci v záloze tehdy, tam to fungovalo trošku jinak, tam jsme měli trošku jiné cíle a podobně, ale pokud sledujete nějaký cíl a do toho vám takzvaně nevhod přijde nějaký
apel nebo útok na určitou skupinu, jednotlivce a podobně, kdy na základě toho, co já nerozporuju, jo, já taky samozřejmě schvaluju to, že je potřeba ukázat na piráty, tehdy na pana Bělobrátka, že jo, na pana Zaurálka v jisté době, na pana Hamáčka, že jo, a podobně, to je potřeba, ale prostě musí se to udělat takovou formou, aby se od vás neodvrátila ta skupina lidí, kterou máte na své straně a kterou potřebujete prostě pro prosazení těch cílů, o kterých jsem mluvil před chvílí, protože vyhraná bitva v podobě úžasného článku někde prostě vám nevyhraje válku a nezmění to nic na tom politickém a vojensko-politickém kolbišti, když to tak řeknu. A my z hlediska sledování těch vyšších cílů potřebujeme samozřejmě podporu veřejnosti a potřebujeme podporu určité rozumné části toho politického spektra. Že jo? Takže já musím říct, že já nemůžu hodnotit Nelinu vlasteneckou aktivitu prostě v rámci československých vojáků v záloze nebo národní domobrany, protože tam se vlastně neměla šanci nějak projevit. Jo? Protože, jak říkám, ona vlastně jako přímo ani s jednou, ani s druhou organizací, snad výjima toho Albertova, nespolupracovala, těch akcí se nezúčastňovala, ona byla takovou externí členkou, která měla určité svoje specifické úkoly a to už bych se zase opakoval, tam bych odkázal na toho 17.2. Já bych to asi viděl tak, a teď prosím, jako celý večer uvádím tvrdá fakta, tak teďka si zaspekuluji. Ona totiž si myslím, má velké politické ambice a přes zviditelnění se jak v československých vojácích, tak v národní domobraně zřejmě usilovala o nějaké volitelné místo na nějaké straně, kterou by oslovila a která by si tam dala. Bohužel se to nestalo. Takže psát články, to dneska dokáže kdekdo, a je velice chválihodné, že jsou to vlastenecky zaměřené články, ale já si myslím, že to je málo. Takže asi tímhle bych ukončil tuto část, protože jo, ještě jednu věc musím uvést, teďka ty tvrdá fakta. Paní Nalisková byla v místní organizaci ČSSD v Ostravě, už tam není, vystoupila, organizace se potom rozpadla, byla v československých vojácích v záloze, ty se rozpadly, byla, potom přešla do národní domobrany a teď, jak vidíme, protože přes tím jsme to tak nesledovali, aspoň teda my v rádiu, tak detailně, ale teď, jak vidíme, tak se snaží rozbít už další organizaci a to národní domobranu. Takže to jsou fakta, tohle to se stalo. A ještě jeden fakt, pane doktore, zatímco se v článku píše, že byla honorární konzulkou Doněcké lidové republiky a to do té doby, než jí to zakázal soud, tak zase tvrdá fakta. Honorární konzulkou se nikdy nestala. Ona o to usilovala, snažila se založit honorární konzulát. Já vysvětlím, honorární konzulát je čestný konzulát, a za to naslibovala doněckým hory i s horákama a podle současného velitele československých vojáků v záloze Zamír Ivana Kratochvíla je v současné době právě v té Doněcké lidové republice personou non grata se zákazem vstupu. Proč asi? Když by jim chtěla pomoci, proč asi? No jenom proto, že se tam, když tam byla, tak tam, říkám, naslibovala, nesplnila vůbec nic a hlavně se snažila, aby ten honorální konzulát platila doněcká strana. Tak soud to zakázal. Takže ona se nikdy honorální konzulkou nestala a ani nemám informace o tom, že by předložila někým, někde, někomu nějaké listinné doklady o tom, že byla pověřena Doněckou lidovou republikou, jejími představiteli, vykonávat funkci honorární konzulky. Tak to by bylo asi všechno. Máte k tomu něco, pane doktore? Ne, to jsem netušil, to jsou věci pro mě nové, tady toto, a nemám k tomu asi nic a mám takový pocit, že pokračování
asi bude. Jak Nela slibovala, že prostě už se k tomu nebude vracet. Já teda to prohlásím znovu, jako na tomto místě taky, že i kdyby řekla, že pojídám malé děti zaživa, tak já už se rozhodně k tomu sporu s ní vracet nebudu, ale myslím, že toto, nevím, je to pro mě naprosto nová informace a poněkud tedy šokující, to jsem nevěděl. Minulý týden ve středu, to znamená, zítra to bude týden, tady Ivan Kratochvíl poznamenal, že v době, kdy byl, a on tam jezdí často, poměrně pravidelně do Donbasu a má tam styky na ministerstvu vnitra, ministerstvu obrany a tak dále, protože se ho tam považují, tak se tam dozvěděl, že paní Nela Lisková čeká 3 dny na hranicích, protože nedostala povolení ke vstupu a byla označena, jak už jsem říkal, onou personovnou non grata. Takže, takže není pravda, co píše zase Aeronet a zase to spojovali se s PD úplně nesmyslně. Já tady budu mít zítra Tomia Okamoru, tak se ho zeptám, kolikrát on hovořil s paní Nelou Bliskovou, ale to je z jiného pořadu. Na závěr, pane doktore, od tohoto tématu, já se k tomu taky nechci pořád vracet, ale víte, ono se k tomu budeme muset vracet, vy i já, pokud ty útoky budou pokračovat. A oni pokračovat budou, protože úkol Aeronetu je zničit veškerou vlasteneckou opozici v tomhle státě. Myslím, že tu, která je pro ně nebezpečná. A jasně. Takže to bude pokračovat a my se musíme bránit, protože mlčení je znak porážky. Já bych byl rád, kdybychom si na tomto místě tedy slíbili to, že vlastně budeme komentovat. Já budu moc rád, když budeme třeba pro budoucnost i trošku pravidelnější, v pravidelnějších třeba relacích tady tu situaci sledovat, zejména co se týče právě útoku Aeronetu a podobně, protože bych se rád díval dopředu, do budoucnosti a podobně a právě ty věci, které bude Aeronet, jak má ve zvyku, tedy lživě o nás tvrdit, abychom je tedy dementovali právě s ohledem třeba na to, co nově děláme, kam se posunujeme, co je vlastně cílem a úkolem Národní domobrany a jak k tomu cíli vlastně nějakým způsobem spěje. A to si myslím, že to bude ten největší argument pro naše členy, především pro naše posluchače a pro celou veřejnost a nakonec i pro ty naše nespravedlivé kritiky, když tomu tak řeknu, že uvidí, že prostě my se nemáme důvod bát, nemáme důvod prostě se schovávat, jak jednou napsal jeden náš člen, jak myš, vystrašená myš před krokodýlem, že jo, a podobně, protože nemáme k tomu opravdu jediný, skutečně jediný pádný důvod. My máme svědomí čisté a my prostě můžeme pokračovat dál. Tak jako jsme se nezalekli nadstavbového zákona ve fázi, kdy se tvrdilo, že prostě budeme perzekuováni za pouhé členství a tak dále. Říkali jsme si přesně na uším vedení, jsme si říkali, čeho se máme bát, proč se máme bát. To si říkáme stejně i teď. Prostě my jsme neudělali nic špatného, čas to ukáže, jako vždy, všechno ukáže čas, doufám, že brzo. A pokračujeme prostě dál a budeme se bavit o tom, co nás do budoucna čeká, co musíme zvládnout a ty úkoly nebudou lehké, takže... Tak a vy jste se tady zmínil, máme na to 6 minut, tak jste se zmínil o tom, že teď jste z té první fázi budování opravdu funkční Národní domobrany. Pane doktore, kdybyste nám v těch 6 minutách, co nám zbývá do přestávky, mohl naznačit, později se někdy při dalším pořadu to můžeme probrat do detailu, ale teďka jenom naznačit ty další 2 kroky směřování Národní domobrany. No, já už jsem, ty kroky jsem už v podstatě řekl, protože teď momentálně je to budování toho předpolí v podstatě té domobrany, to znamená toho názoru veřejnosti, názoru určité rozumné části politické reprezentace, v podstatě, abychom jednoznačně definovali svoje cíle, svoje názory, že jo, cesty k plnění těch cílů a tak dále. A je to taková ta výchovně vzdělávací činnost, bych řekl, ve směru k lidem, kteří zatím nepochopili, že se naše země nenachází zrovna
v perspektivně příznivém období a tak dále. A co pro to můžou prostě udělat? Aby se veřejnost probudila a pochopila, že se prostě musíme o svoji bezpečnost nějakým způsobem postarat sami, protože to nikdo za nás neudělá. A co je ještě horší, on to vlastně ani příliš udělat nechce, protože za prvé bude mít každý svých problémů dost, a za druhé, čili bližší košile než kabát, a za druhé prostě to není ani v plánu, že jo? To jsou prostě proto asi nebyly decimovány armády a ozbrojené složky všech evropských zemí, aby potom o ten národ a o tu zemi bylo bezpečnostně postaráno. To prostě musíme do značné míry udělat my a musíme to udělat koordinovaně a správně. Tak to je první fáze. A druhá byla právě o tom, když jsem říkal, že bychom chtěli nějakým způsobem být tím vojskem územní obrany, čili musíme být nějak uznání, nějak legitimizování, zároveň nesmíme být zneužiti, nesmíme být prostě skorumpováni, abych tak řekl, prostě tím, že nám někdo za peníze nabídne aktivní zálohu armády České republiky a pošle nás do Afghánistánu, že jo, to rozhodně není naším cílem. Jak jsem znovu řekl, chceme být tím chybějícím vojskem územní obrany. A třetí fáze je to, aby naše země se stala suverénní obranyschopnou, aby politická reprezentace, která doufám bude někdy jiná než je dnes, aby prostě vytvořila armádu domobraneckého typu na bázi třeba švýcarské armády nebo zkušenost jiných zemí, které mají prostě své domobranecké části ozbrojených sil a tak dále, tak to je ten závěr. Jo, a my samozřejmě k tomu malými krůčky spějeme, protože budování prostě té pověsti, jak vždycky říkám, to je práce na roky, protože musíte prostě prokázat, že jste skutečně tvůrčí silou, že odvrátit od sebe všechny ty extrémizmy a rasismy a fašismy a to všechno, čím vás prostě ten systém nazývá, protože vás nemá rád, nechce vás prostě tolerovat, protože mu kazíte plány, který má s touto zemí a s její v podstatě faktickou likvidací jako národa, jako národního státu a podobně, tak to samozřejmě jim není pochutí, takže dělají všechno možné, hážou vám klacky pod nohy, musíte se s tímhletím prostě nějak vyrovnávat a přitom ještě musíme dbát na to, abychom se někam jako organizace posouvali. Takže my teď prostě jsme ve fázi, kdy plánujeme určitou činnost právě v té oblasti působení na mladší generaci, vypracováváme teďka k tomu nějaký plán takový, abychom se jako registrovaná organizace, což je změna teďka od nového roku, jako registrovaná organizace, abychom se mohli podílet na přípravě občanů k ochraně státu, že jo, na civilní ochraně obyvatelstva, abychom byli prostě oficiální složkou, třeba tou zálohou Policie České republiky, která bude mít určité pravomoce, ale přitom nebude moci být, jak jsem řekl, zneužívána pro jiné věci a tak dál. Tak na tom všem se teď pracuje a přitom, že vlastně všichni máme svá zaměstnání, všichni, nebo drtivá většina z nás má svoje rodiny, chtěla by mít občas někdy i volno, že jo, a tak dál, tak prostě přitom je to opravdu nelehký, velký úkol a o to víc mě mrzí, že musíme řešit takovéhle odporné špinavé kauzy s nějakým šaškem z Aeronetu a z naší Nelou, no to bohužel, takže asi tak, no. A navíc máme před sebou teďka obrovský průbířský kámen, si myslím, a to je bohužel hrozící pandemie, nebo o pandemii už se v podstatě dá mluvit, ale v našich podmínkách, tady v podmínkách naší země, tak vlastně hrozící epidemie a její průběh vlastně koronaviru, k tomu bych se možná taky rád vyjádřil, nevím jestli teď, anebo po přestávce třeba. Po přestávce, nějakým způsobem. Ano. Dobře. To totiž si málo kdo uvědomuje, že i toto se může stát obrovským nosným úkolem organizace, jako je Národní domobrana. Ano. Jo, to, takže, ano, máte naprostou později. Pravdu, pane doktore, protože pokud mě informace neklamovat, četl jsem to odpoledne dneska, než jsem šel sem do studia, tak v Itálii se za pomoci karabinierů, policie a vojáků uzavírají celé oblasti. A četl jsem právě vyjádření tady českých představitelů, že v případě, že by se něco podobného jako v Itálii, nebo i dneska už je to v Rakousku, je ve Švýcarsku, v Chorvatsku se objevil koronavirus, tak že by to museli i za pomoci armády, protože policie by to nestihla uzavřít celé oblasti. A já jsem si hned vzpomněl právě na vás a na vojáky v záloze, že právě tady
by ta spolupráce se státem a vašimi organizacemi byla na místě. Je to tak? No to rozhodně a je to úplně obdobná situace, jako se v roce 2014 a 15 jevila ta nutnost ochrany státní hranice. Oni to za nás potom vyřešili vlastně Maďaři, Slovinci, Chorvaté a Černohorci, dá se říct. Takže nás se to nakonec tolik nedotklo, především teda ti Maďaři, kteří zachytili vlastně největší nápor. Pokud by to Maďarsko neudělalo, tak samozřejmě by ta naše zelená hranice byla naprosto, ale naprosto nechráněná a to, co čekalo Maďarsko v podstatě na jeho hranici, tak to by se odehrálo potom na hranicích dalších směrem do Schengenu a tak dále. Že jo? No a teď je situace obdobná zase v souvislosti teda s tou epidemií a pandemií, kdy prostě tam, ať si říká, kdo chce, co chce, mnozí kritizují Čínu za to, že uzavírá celá města, ruší volnost pohybu, prostě nedovoluje lidem určité činnosti běžného života, jakože může jeden z rodiny jednou za dva dny nakoupit a podobně, ale taková je prostě skutečnost. Takhle se to řeší ve všech zemích, které postihne vysoce nebezpečná nákaza, jakkoliv tedy koronavirus zatím není uznán vysoce nebezpečnou nákazou oficiálně, tak jeho závažnost stoupá. A jestli se teda po přestávce potom o tom budeme bavit, tak já tady mám jednu spekulativní teorii, tak potom mě ji připomeňte. Připomenu, a myslím, ano, si, že před pár dny došlo právě ke zlomu ve vývoji této choroby. Takže se po přestávce věřte na 9 o tom pobavíme, jak to mám tak ještě nějakou informaci. Takže pane doktore, za 4 hodinky, tedy 9.20.15, se budu těšit opět na slyšenou, ano? Já taky, děkuju zatím. A my si tady pustíme zatím pár písniček. A je po přestávce a já volám pana doktora Obertela, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Ještě dobrý večer, ještě dobrý večer. Po druhé. Taky dobrý večer. Pane doktore, máme tady dost těch SMSek, takže já bych vás poprosil, kdybyste mohl o té novince, o tom koronaviru něco říci, ale já mám pro vás návrh. My bychom si mohli, já se vám zítra ozvu, a my bychom udělali pořad věnovaný jenom tomu koronaviru. Co vy na to říkáte? No, nebylo by to vůbec od věci. Já bych se pokusil tedy, pokud by to bylo tak, tak bych se pokusil do toho pořadu sehnat i třeba někoho, anebo alespoň něčí názor z těch opravdu odborníků na tuto záležitost. Takže šlo by to. Já se teďka dívám, když už teda jsme ve spojení, já tady mám plný příští týden, ale 3. března v úterý, jak na tom jste, od 19 hodin, bychom tomu mohli věnovat celé 2 hodiny. Mm-hmm. Tak to nevím, počkejte, jestli teďka v tom živém vysílání to takhle rychle stihnu, ale 3. Necháme... No to by muselo být až později večer, nebo to risknout a prostě vysílat. A v pondělí 2. jak to by bylo lepší? To by bylo něco lepší možná. Tak hele, já se vám ještě ozvu, nebudeme to teďka zdržovat. Ano, ano. Tak já se vám ještě ozvu, domluvíme se a jsme domluveni, že uděláme pořad jenom o koronaviru. Tak a vy jste chtěl říct nějakou tu zajímavost? No, já spíš jsem chtěl říct, jako ano, jedna byla ta zajímavost a ta spočívala v tom, že jak jsme se v podstatě mohli seznamovat asi ten měsíc a půl s těmi různými čísly, zejména v Číně a samozřejmě jinde po světě, kde se objevila potvrzená nákaza koronavirem, tak vždycky se jednalo o, když to řeknu takhle, o asijskou rasu, v podstatě o Asiaty, čili tam bylo docela zajímavé, že i lidé, kteří se nakazili v evropských zemích, kde vlastně byla potvrzená nákaza, vždycky se nakonec ukázalo, že ten člověk, ten nakažený jedinec má nějaký asijský gen a podobně. Čili tam to bylo docela nápadné, že ten virus prostě postihoval právě tento genotyp. Jo. Teď se tedy stalo cosi a skutečně ten sever Itálie, dneska už tedy Rakousko, Chorvatsko a podobně, to už je tedy jiná situace. Ale co je zajímavé, tak pokud vím, tak ještě včera tomu tak bylo. Dneska jsem se teda nestihl podívat
na ty stránky, odkud čerpám teda zejména informace a tak dál, jestli se teda potvrdil v Itálii ten pacient nula, takzvaný, protože vždycky máte někoho, toho přenašeče, který nějakým způsobem, třeba vždycky se zjistila ta epidemiologická anamnéza, že dotyčný, a to, tomu tak bylo i v České republice, takové ty naštěstí zatím nepotvrzené teda záležitosti, kdy se dotyčný vrátil z Wuhanu, prostě cestoval tak a tak, prostě navštívil ta a ta místa, nakonec teda se u něho projevila nákaza, takže se dělalo to epidemické šetření, u nás teda nepotvrzené, ale v těch ostatních zemích, kde se potvrdilo, tak vždycky se dosledoval někdo, kdo byl teda tím přenašečem. Pokud vím, tak do včerejška tomu tak v té Itálii nebylo, což je zajímavý fakt, protože nutně si člověk musí klást otázku, jak je možný, že do pár dnů zpátky v podstatě ten virus skutečně prokazatelně nepostihl nikoho s genotypem v podstatě bílé rasy a teď najednou ano a chybí nám ta nula. Možná je to náhoda samozřejmě, ale je to zajímavé tady toto zjištění, protože může se vlastně stát, že by to do budoucna zase, jak už to bývá, přineslo nějaké zajímavé poznatky o tom, kde se COVID-19 vlastně vzal, že jo, a tak dále, a tak dále. Ono to trošku souvisí i s jeho specifikací vlastně, že to je další vlastně virus, podobně se chovající na té linii SARS a tak dále, a tak dále. Ale to jsou takové ty odborné věci, to můžeme nechat na někdy jindy, jak jsme se domluvili. A teď bych spíš se chtěl maličko pověnovat tomu, že, jak jsem řekl, i toto je jedna ze situací, která je úkolem pro domobranecké aktivity, domobranectví obecně, té které organizace, to je úplně jedno, ale prostě totiž ta situace, jak vidíme z Číny, a řekněme si na rovinu, já jsem mnohokrát vyslechl různý výsměch prostě, že Čína dělá to či ono a podívejte se, jak oni, jo, a že mlží a že prostě dělají různá opatření, která prostě to je nevídané ve 21. století a tak dál. Tak já nechci být špatným prorokem, ale teď už skutečně, jestliže máme potvrzený výskyt v Linci, tak my se musíme už tedy důvodně obávat, že naší zemi v podstatě ta nákaza postihne taky, ale nejde o tu obavu. Obava je vždycky špatný rádce, ale my se hlavně musíme prostě nějakým způsobem připravit. A já bych chtěl říct, že pokud se tedy nějak masivně epidemický vlastně virus v naší zemi rozšíří, tak logicky to povede k ochromení prostě života měst, obcí, samozřejmě průmyslu, i toho zdravotnictví, protože v Číně jsou evidovány prostě obrovské ztráty na zdravotnickém personálu právě, protože ta zákeřnost toho viru, jak si zase řekneme, třeba v tom pořadu potom je poměrně značná právě z důvodu té inkubační doby a tak dále. Takže my se musíme připravit na to, že skutečně ty lokality, ty regiony a podobně budou prostě odkázány sami na sebe do značné míry. A to i tak, že třeba nebude možno sehnat základní potraviny, jak máme dneska vlastně dokladováno ze severu Itálie a tak. A jedna ze základních domobraneckých principů, jeden je ten, že obyvatelstvo by mělo být, a ne z důvodu koronaviru pouze nebo podobně, ale mělo by být připraveno vždycky na nějakou takovou situaci dopředu, to znamená, aby každý věděl, co dá zhruba třeba v horizontu následujících 3 měsíců třeba k jídlu svým dětem, pokud nebudou dostupné třeba základní potraviny, aby netrpěli základním nedostatkem léků, že jo, aby měli prostě nějaký náhradní zdroj energie pro případ, že tedy nebude fungovat nějak ta infrastruktura a tady toto všechno. A my právě chceme se k této situaci v rámci Národní domobrany i vyjádřit ve smyslu tom, jak doporučujeme třeba, aby se obyvatelstvo nějakým způsobem připravilo na to, že bude muset třeba nějaký čas, ne zrovna krátký, v Číně už to trvá 1,5 měsíce, trávit prostě v rámci svých domovů a tak dále. Já třeba doporučuji jednu věc a té bych se dokonce i sám držel, aby třeba ekonomicky aktivní zůstal v podstatě jeden člen té rodiny, třeba početnější, jako je například ta moje, kdy prostě je potřeba, aby se většinově třeba ta rodina nějakým způsobem chránila proti nákaze tím, že nebude zbytečně vystavována, že jo, tomu riziku někde ve veřejných hromadných prostředcích, v obchodech, prostě tam, kde prokazatelně se budou setkávat s potenciálně nakaženými nebo nemocnými lidmi a tak, a aby prostě ten jeden ekonomicky aktivní člověk prostě se maximálním způsobem chránil, což samozřejmě ponese i nemalé náklady
a bude i problém s dostupností pomůcek a tak dále, takže byl by problém prostě ty pomůcky schánět třeba pro celou třeba 4, 5, 6 členou rodinu a podobně. Takže tímto způsobem se nějak pokusit eliminovat možnost té nákazy u většiny teda těch členů rodiny, zejména dětí a tak dále, a snažit se prostě, aby ten jeden, který prostě bude nějakým způsobem zajišťovat chod té rodiny, tak aby fungoval co nejvíce prostě tak, jak je doporučováno. Třeba jsem našel i takové hezké doporučení i u nás, doktore, na našem si, internetu. Necháme si to na ten pořad. A já vám řeknu, ano, proč. Dobře. Protože právě teďka volá pan Alois Konečný. A já mu dám slovo. Takže dobrý večer, slyšíme se. Ano, slyšíme. Dobrý večer vám i posluchačům. Jsem váš posluchač, jmenuji se Alois Konečný a jsem členem Rady národní dovolené České republiky. S vaším dovolením... Tak a já tě zdravím, Lojzo. Ahoj, zdravím. S vaším dovolením v krátkosti bych rád udělal tečku za kauzy paní Nely Liskové a národní dovolené. Můžu? Ano, povídejte. Jen na upřesnění, jak si věci mají. Já bych začal prostě od konce až po dnešek, vlastně tak to skutečně bylo, ale je to velice krátké, to bude. To bude dobře. Děkuji. Při posledním osobním setkání s paní Nelou, bylo to 21.11.2019 10 hodin v Ostravě, kromě jiného jsem měl za úkol převzít spisy na založení spolku. Tak jsme byli domluveni s naším velitelem. Paní Nelou mi bylo sděleno, že je nemá, že jí to roztrhal manžel kvůli toho, že tam figuruje její jméno. Jo, to znamená, to je svatost, která prostě takhle byla, co se týká spisu. Dneska zjistíme, že ty spisy vlastně jsou a že roztrhané nejsou. Takže to byl první podraz takový, který si myslím, že není dobré, aby někdo nalhával. To byla jako první věc. Druhá věc, to pozvání do té Prahy, to 15.2. jsem ji já osobně pozval a nejenom, že jsem ji telefonoval, SMS-ku a tak dále. A o této situaci samozřejmě náš velitel Marek byl o této skutečnosti informován, on věděl, že přijede, my jsme to měli naplánované kolem poledne a tak dále, to znamená, že samozřejmě měla přesnou adresu, aby došla. A byli jsme na ní připraveni, to ne, ale my dva teda s Markem jsme viděli, že přijde a že tu situaci budeme společně řešit. To byla druhá taková základní věc. A teď takzvané kandidáty nebo kandidátky SPD, ukončení paní Nely v národní domobraně, to je opravdu absurdní. To znamená, nic takového jsem v životě s ním nejednal o této věci. Nikdy jsem to na toto téma s paní Nelou nehovořil. To znamená, že nezakládá se to, co se píše a dělá, to se opravdu nezakládá na pravdě. Připouštíme, že někdy v polovině roku jsme spolu s Nelou hovořili o politické situace v zemi. A můj názor byl ten, že pokud to tak půjde dál, tak nebude koho volit ve volbách, než SPD, který je k nám nejblíž. Toť vše, nic víc, nic mín, jsme o SPD s Nelou nehovořili, o ničem. Takže to je opravdu, co se říká, jakékoliv informaci, tak co se říká SPD, tak jenom tady tohleto, nic jiného, opravdu ne. Dobře, děkujeme, ještě mám jednu věc, tu poslední, 12.2.2020, 10 hodin a 47 minut, bo jsem se vytáhnul z telefonu, mi volala paní Nela a chtěla, abych jí nadiktoval velitele jednotlivých koordinačních center, ať pak nezmatkuje při proslovu, co si chystá na 15.2.2020 a já ty jména jsem skutečně nadiktoval, jo? To znamená kdo, kde, co a jak, jo. A to zase je jenom jména jako našich velitelů, jako koordinačních centrum, nikoho jiného a žádné SPD, žádné nějaké, zase nějaké věci, které by se dělaly takzvané v kandidátkách a na úkor toho, že by měl opustit, v žádném případě ne. Já jsem, když to tak řeknu po ostravsky, paní Nele držel štangu, jo, protože jsem jí měl jako za meditální hvězdu tím, že ona vlastně působila, nebo jak byla v národní domobraně, jako ženská velice atraktivní,
vzdělaná, chytrá, moudrá a umělá určitě raz, ale to, co se teď dozvídám z toho všeho, co, protože to sleduji, tak mám tomu trošku jiné názory. Dobře, děkujeme. Takže hlavní je to, že jste s ní o žádné kandidatuře kohokoliv ne. Z Národní domobrany nehovořil. Vůbec ne, v žádném případě, ani s Kluckem. Tak to byla lež. Ano, takže to lež. Pane Konečný, děkuji, že jste zavolal. Taky hodně zdaru, mějte se, naschledanou. Naschledanou. Pane Oberteli, co k tomu říci? No, já k tomu v podstatě nemám mnoho co říci, protože já to vím. Já jsem si od počátku, jak už jsem řekl, jistý tím, že nikdo z našich čelních představitelů Národní domobrany, o kterých tedy Nela tvrdí, že je to jeden větší pokrytec, darebák a neschopný člověk než druhý, tak já jsem si o těchto lidech byl v podstatě jistý od samého počátku, protože my spolu skutečně komunikujeme, jak to nejlépe jde při těch všech ostatních pracovních a rodinných starostech a tak dál, tak spolu skutečně není týdne, aby jsme se vzájemně prostě o věcech neinformovali, ať už písemně nebo ústně a tak dále, takže my o sobě víme hodně. Nela s námi, skutečně opakuju to dnes už podruhé, Nela s námi v tomto smyslu nežila. Ona prostě nežila život Národní domobrany. Ona žila život paralelně s Národní domobranou. To znamená, dělala prostě věci tak, jak uznala za vhodné sama a do jisté míry prostě byly prospěšné pro Národní domobranu a do jisté míry pro ní prospěšné prostě nebyly. No a za ten poslední rok ten vývoj vzal takový směr, jak budu se odkazovat na toho 17.2.20 na SVCS, tam jsem to popsal podrobně a myslím, že na tom Raptor TV jak by smet, bez přípravy, ale věrně, že jo, tak nějak. Takže tak to skutečně bylo. Takže já jsem se jenom přesvědčil osobně od těch lidí z očí do očí, aby mě prostě řekli, že prostě taková věc na pořadu dne není, ona skutečně není. A jak jsem tam uvedl, nejen z SPD, ale s žádnou ani jinou politickou stranou, protože my si ten svůj statut té nadstranickosti v rámci ND chceme prostě držet. Tak to je máme celý. Tady Pane doktore, máme tady další telefonát, já ho vemu a jenom pro vás budu brát jeden telefon a jednu SMSku, protože toho je hodně. Tak dobrý večer. Dobrý večer, Jaroslav Štejder z Mostu. Mohu malinko vstoupit v diskuze? Ano. Prosím vás pěkně, já bych chtěl reagovat na ty problémy, co se tady motají kolem toho jítí Národní domobrany. Já jsem včera poslouchal to vyjádření paní Liskové na tom svobodném vysílači a ona tam zmínila, že ty zakládající dokumenty neroztrhala, ale už nevysvětlila, proč je nepodala na příslušný úřad. Jako jo. A další věc, co mě zarazila, ona tam zmiňovala, že se v Národní domobraně kromě jiných lidí vyskytl jakýsi pán, který si říká Luke Belson. A já bych vás na to rád upozornil, že tenhle člověk se v jistýho času vyskytoval v Národní demokracii. A jeho angažmá vyvrcholilo tím, že třetina členů odešla. Jo. Ano, znám to jméno. A ten člověk se ve skutečnosti jmenuje Lukáš Černý a je to agent Disky prostě. Jo. A je mi hodně smutno, když vidím, jak to starý známý rozděl a panuje stále funguje. A poslední věc, kterou bych se chtěl zeptat pana doktora, mám takový pocit, že ta Národní domobrana je jakási virtuální záležitost. Chtěl bych se zeptat, nakolik je akceschopná, pokud to zítra bude potřeba, nakolik jsou schopní se dát dohromady a něco dělat. Jo, protože jsem slyšel, že to vedení se jenom prezentuje a pozuje někde na internetu, ale ve skutečnosti se nic neděje. Tak jestli by byl pan doktor tak hodnej a nějak na to reagoval. Děkuji. Jo? Dobře, nashledanou. Tak já se možná vyjádřím k té první věci, kterou posluchač zmiňoval, tak tam skutečně to si klade úplně stejnou otázku, to jako my, že když tedy ty dokumenty, což jsme se dozvěděli včera z toho vysílání, existují, proč tedy nebyly podány, takže to s tím mohu jedině souhlasit. A k té poslední tedy otázce, ta druhá byla spíš popisná, jak jsem pochopila,
k té poslední otázce. Tady je potřeba si uvědomit, a z definice to vyplývá zcela jasně, a když si přečtete na webových stránkách naše základní dokumenty, které teď momentálně obnovujeme taky v souvislosti s naším zoficiálněním registrací a tak dále, ale oni zůstanou v těch základních aspektech stejný, tam se pouze musí upravit nějak ta retorika ve smyslu té nové situace, tak tam je napsáno, že základním stavebním kamenem národní domobrany jsou skupiny národní domobrany. Skupina není nic jiného, než prostě společenství lidí daného regionu, obce, města a podobně. Mě poměrně pobavilo, když Nela říkala, to je zase další důkaz toho, jak vlastně to NDčko zná, že Národní domobrana má 30 lidí, to jsem se skutečně musel zhlasitě zasmát a slumit si mikrofon, protože to je neuvěřitelná jako znalost. No, takže každá ta skupina, která v daném regionu působí, tak vlastně ona je zodpovědná za tu činnost v tom svém regionu samostatně, autonomně. My máme prostě určitá pravidla fungování a ta samozřejmě se nesmí překročit v tom smyslu, že by si ta skupina začala razit nějakou vlastní ideologickou cestu, že by prostě se začala hlásit k tomu či onomu směru, k té či oné politické straně, nebo co já vím, co teď mám vymyslet, tak to je dáno tady toto, ale jinak samozřejmě ta činnost v tom regionu je pouze a jen na těch skupinách, které tam pracují, a ta činnost je koordinována takzvaným krajským koordinátorem, což je člověk, který má zprostředkovávat vlastně kontakt mezi koordinačním centrem, potažmo radou Národní domobrany a těmi skupinami. To je skutečně, my máme celkem jednoduchou strukturu, nic složitého a podobně, a ty věci se přenáší přes krajského koordinátora na ty skupiny, které musí vědět, kde žijí, co ta lokalita skýtá za rizika, za pozitiva, jaký je tam třeba krajinný relief, jak by se mohla v případě něčeho taková lokalita prostě účinně bránit, třeba jaké jsou tam zdroje potravin, zdroje vody, zdroje možné nákazy, zdroje prostě možné kontaminace prostě, ať už chemickými látkami, jako třeba poblíž chemiček a podobně. V případě povodní jsme to zažili velmi, velmi intenzivně, že jo, když vlastně továrny jako Spolana Neratovice nebo konec konců Přerovská chemička nebo kterákoliv jiná fabrika riziková a tak dále, vlastně se tam vyplavily nekontrolovaně prostě různé produkty, odpadní látky a tak dále. Toto všechno musí ty skupiny prostě nějakým způsobem monitorovat a reagovat na ta rizika ve své přípravě na dané situace, tak toto je čistě a pouze autonomní činnost těch skupin, ke které my je vedeme, dáváme jim k tomu nějakým způsobem návody. Při těch společných setkáních nebo cvičeních, chcete-li, tak se vlastně dozvídají takové ty obecné věci, jak tedy se bránit tomu či onomu, jak se chovat při chemickém nebezpečí, jak se chovat prostě při blackoutu, jak zajistit svoji bezpečnost v případě napadení nějakou jakoukoliv prostě skupinou v rámci nějaké prostě třeba krize, ať už migrační nebo té globální ekonomické s těmi bloudícími prostě legálními migranty, když to tak řeknu a tak dál. Prostě celé spektrum rizik musí být nějakým způsobem pokryto a my postupně krok za krokem v rámci těch cvičení, společných setkání a tak dále se snažíme ty naše členy prostě na toto připravovat. A tady je ještě jeden aspekt, abych tomu posluchači odpověděl tak trošku možná konkrétně, že lidé jsou, nechci říct hloupí, ale neteční v tom, že pořád si myslí, jak to s oblibou vždycky říkáváme, že dokud teče pivo a hraje se hokej, že se vlastně nic neděje. Ale ono tomu tak samozřejmě není. Někteří na to přišli, ti jsou třeba mimo jiné v Národní domobraně nebo někde jinde v nějakých iniciativách nebo se aspoň individuálně na něco připravují. No a pak je tady ta drtivá většina, která neřeší nic, na nic se nepřipravuje, má to takzvaně v paži všechno a čeká, že to někdo udělá za ně, anebo snad ani nic nečeká třeba. A tady je potřeba říct, že Národní domobrana nebo jakékoliv domobranectví v naší zemi organizované prostě iniciativa vlastně toho typu, jako jsme my, tak ta je o tom, že vlastně v každé té lokalitě, kde máme svoje skupiny, a ta skupina může mít 3 členy, anebo může mít třeba 50 členů. My máme skutečně
skupiny, které jsou velmi početné v naší zemi. A pak máme třeba v některých lokalitách i jenom třeba jednotlivce, že třeba ve vsi, v té obci je třeba jeden člověk, který je členem Národní domobrany. Ale to je taky trošku jeho chyba, protože určitě tam není sám izolovaný, že by s nikým nekamarádil a podobně. Je škoda, že si třeba sebou nepřivedl ještě jednoho nebo dva kamarády, kteří by prostě pracovali, anebo s ním třeba pracují, ale nechtějí být členy, to je taky možný. A domobranectví jako takové, Národní domobrana vlastně vychovává lidi, kteří budou poučení a budou vědět, co za dané situace v té lokalitě mají dělat. Protože až opravdu udeří cokoliv z těch hrozeb, o kterých často mluví vám na různých shromážděních nebo tam, kde jsem pozván třeba na nějaké besedy a tak dál, tam jsem několikrát prezentoval celé spektrum vlastně možných hrozeb, které můžou obyvatelstvo nějakým způsobem ovlivnit a na které nebude ta infrastruktura naší země připravená reagovat jakýmkoliv způsobem, ať už civilní ochranou obyvatelstva, anebo třeba ozbrojenými silami v některých případech a tak dál, tak tam potom právě nastupuje úloha těch regionů a tam musí být někdo, kdo prostě zavelí a řekne prostě, aby ta obec, aby to ta městská část nebo ten region, aby přežili, aby se prostě nepozabíjeli pro pytel brambor, aby prostě nešel soused zavraždit souseda, že prostě on má pytel obilí a já ho nemám, že jo. Tak prostě to jsou lidi, kteří by měli prostě nějak tu činnost v té dané lokalitě skoordinovat tak, aby to mělo pořádek a řád, aby třeba pokud je tam zdroj vody, pokud je tam nějaká sýpka, zdroj potravin třeba, nebo já nevím co, prostě si vymyslet teď, aby se to nějakým způsobem, aby to bylo pod kontrolou, aby se všechny možné síly a prostředky využívaly prostě cíleně, smysluplně, efektivně a tak dál ve prospěch většiny toho obyvatelstva, výjima těch, kteří budou samozřejmě špekulovat a budou kuplířit prostě s různýma věcma, tak jako jsme to zažili v mnoha lokalitách při povodních a tak dál. Takže Národní domobrana není o tom, že vám na Václaváku napochoduje prostě 100 000 perfektně po zuby vyzbrojených a vystrojených vojáků a budeme se prezentovat, jak říkal posluchač třeba, že vedení se někde prezentuje nějakými články nebo se někde naparuje před kamerama, tak tady nejde o žádné naparování. Já ještě podotýkám, že veškerá naše činnost probíhá ve vlastním volnu, z vlastních finančních prostředků, prostě to jsou naše myšlenky, naše postupy, které prezentujeme a tak dále. My to nemáme kde vyčíst, nebo zvýma teda školení COO, které řada našich členů prodělala oficiálně v rámci hasičské školy a tak dále, kde prostě jsme slyšeli takové ty oficiální teorie, jak se věci řeší a my si k tomu samozřejmě dodáváme tu domobraneckou stránku sami. Ale to jsou naše věci, naše záležitosti, které se snažíme my naopak těm lidem předávat zdarma, nezištně samozřejmě, tak, abychom zabránili chaosu, což je to poslední, co bychom si v naší zemi přáli v případě, že se teda něco stane. Takže je to, když to řeknu hloupě, je to příprava jakýchsi velitelů nebo prostě organizátorů, koordinátorů, chcete-li, tak je to prostě příprava těchto lidí, kteří by potom, v případě, že se něco stane, byli tím článkem, který by řekl, zastavte se, zamyslete se, pojďte to udělat tak a tak, aby prostě ta situace byla pod kontrolou. A jako myslím si, že tuto činnost by potom měl přijmout i ten stát nebo ten systém, protože, jak jsem řekl, ty složky, které by za normálních okolností měly zodpovídat, ty na to připraveny nejsou v takovém obrovském rozsahu. A to zase můžu jako člen a zaměstnanec IZS velmi dobře posoudit, protože se všemi základními složkami IZS se denně na té ulici potkávám. Bavíme se samozřejmě, vím, jaké jsou jejich možnosti a všechno v naší zemi a nejen v naší zemi, ale v okolních zemích obecně je dimenzováno na normální chod státu, kdy prostě všechno funguje, infrastruktura je v pořádku a oni udržují veřejný pořádek v rámci těchto přesně nastavených pravidel fungování státu. Ale v okamžiku, kdy se cokoliv zvrhne a prostě nastane chaos a rabování, jak jsme to zažili v mnoha zemích, zase třeba takovým naprosto velice špatným příkladem, ale ze kterého bychom se mohli učit, by byla třeba v minulosti Argentina, nebo teďka vlastně spousta zemí i v souvislosti s migrační krizí, že jo, a tak dále. Takže pro tyto účely slouží domobrana a toto je její hlavní cíl. Takže nečekejme, že v každém městě uvidíme pochodovat stovky nadšených domobranců prostě,
kteří budou z vlastních peněz, jak říkám, po zuby vyzbrojení a nádherně vystrojení, ale je to o myšlení těch lidí, proto ty články, proto to vystupování před kamerou, proto vlastně to veřejné angažmá vlastně vedoucích představitelů Národní domobrany na veřejnosti. Stačí to takhle? Stačí, já bych potom poprosil o stručnost trošku, protože toho je dost, ale ještě se tam ptal pán, jestli víte o tom, že členem Národní domobrany je jakýsi Luc Besson, který... To vám hnedka řeknu. To bylo opravdu v počátcích a vy jste, on to pán vlastně naznačil sám, protože ono skutečně, ta prvotní myšlenka vzniku Národní domobrany, jak si se spojovala s národní demokracií v té době, protože samotný František Krejča býval členem Národní demokracie, on z ní pak vystoupil cíleně, aby právě nebyla Národní domobrana spojována s žádnou politickou stranou, ani s Národní demokracií, která kdysi vlastně tu myšlenku díky tedy jejímu předsedovi a vlastně Františku Krejčovi a potažmo asi i tomu Luku Belsonovi v té době prostě nějak tu myšlenku začali uvádět v život. A on skutečně se stal takovým mužem v pozadí, který řídil prostě nějakým způsobem takový ty administrativní toky a tady toto. On nikdy veřejně nevystupoval za ND a potom vlastně ve fázi, kdy došlo k té první jakési krizi vlastně v Národní domobraně, což byl podzim roku 2017, tak vlastně svoje členství ukončil. On měl taky svých osobních starostí dost a jeho pozadí jako člena ND jako Národní demokracie, tak to já neznám. To mě vlastně poučil pán, který volal. Takže já jsem nikdy nebyl členem Národní demokracie, ani jsem se vlastně nějak do její činnosti nezapojoval, takže toto jsem nevěděl. Ale v naší organizaci kdysi skutečně fungoval, jak říkám, na pozadí, kde si hlavně co se týkalo vytváření grafiky a takových věcí, a on v podstatě do chodu jako Národní domobrany jako takové jako přímo nezasahoval. No, tak, asi tak. Tady mám dotaz. Zdravím, pane Kapele, to je napsaný dotaz ještě před pořadem. Dnes budete mít hosta pana Marka Obertela. On napsal pan Martina, takže to upravil. Jak je jeho názor, tedy jak je, pane Obrteli, na váš názor, že část domobranců chce podpořit Tomáše Ortela společným výstupem nahoru Říp 26. dubna v době Říbské pouti jako za jeho zrušený koncert? Děkuji za odpověď, pan Plemr. No já nevím teda, jako já jsem nepochopil úplně tu otázku, jako že ho chceme podpořit za jeho zrušený koncert, to nevím, jak takhle, to je. Takhle, já to vysvětlím. Tomáši Ortelovi zrušili koncert na Řípu. Ano. A protestovali lidi, kteří tam chtěli se na něj podívat, a tak se domluvili, že půjdou společně s Tomášem Ortelem, jeho kapelou, na horu Říp v době té Říbské pouti jako na protest, a že část domobranců ho chce podpořit tím, že tam půjde na ten kopec s ním. A co tomu říkáte, že půjdou domobranci s Tomášem Ortelem? Neříkám tomu vůbec nic. My tam zaprvé na tu Říbskou pouť vždycky nějakou účast máme, většinou tedy jsou to členové těch skupin, které jsou poblíž, kteří nemusí jet přes celou republiku, ale vždycky tam nějakou účast máme každým rokem. A to, jestli tam někdo půjde s Tomášem Ortelem ho podpořit, tak já proti tomu nemám vůbec nic. My s Tomášem Ortelem vycházíme velmi dobře. Já si myslím, že on pro vlasteneckou scénu díky té své tvorbě udělal velmi mnoho, protože jak víme, tak vlastenecké scéně zoufale chybí mladší generace, protože dnešní padesátníci a výš si velmi dobře uvědomují, co se, teda drtivá většina z nich si velmi dobře uvědomuje, co se v této zemi děje, protože má ty zkušenosti z minulosti s kterýmkoliv předchozím uspořádáním a režimem a podobně. Takže já si myslím, že ty lidi jsou v obraze, ale právě ta mladší generace je na tom velmi špatně. Dokonce bych řekl, že nejhůř je na tom ta generace těch, jak se jim říká, mileniářů, nebo jak těch lidí narozených na přelomu milénia prostě, protože to je totálně vymitá generace, která prostě pokud chce nějakým způsobem se jak si něco dozvědět a podobně, tak to musí být úžasná osobní iniciativa,
aby prostě se k informacím dostávali a podobně, musí chtít, musí mít odkud se k ním dostat, mít třeba osvícené rodiče nebo aspoň někoho z okolí, kdo jim vysvětlí. A ten Tomáš Hortel díky vlastně svojí tvorbě, tak on donutil poměrně značnou část toho publika, které vlastně ho nějakým způsobem poslouchá, aby se prostě začali zamýšlet nad těmi problémy, třeba které on i ve svých písních prostě nějakým způsobem otevírá. Když si někdo zaspívá jeho mešitu, tak prostě se musí zamyslet jako o tom, že v zemi křesťanů stojí mešita a proč se nestaví kostely v arabských zemích, že jo? No to je prostě holý fakt. A tohle se tomu Tomášovi poměrně slušně daří, já mu za to děkuju a nemám s tím vůbec žádný problém. Asi tak. Sporu vlastenec, jak má být, a je pravidelným hostem, i když ne tak častým, protože je hodně vytížen, ale je pravidelným hostem i našeho rádia. Tak dobrý večer, pánové. Otázka hostu. Počítá domobrana s pomocí českému státu v případě, že se koronavir dostane do České republiky? Děkuji, Vojta. No tak já jsem na to částečně odpověděl, už právě odpověděl a jak jsme si řekli, že bychom v podstatě měli na toto téma ten pořad další, tak já bych to teda nechal na ten pořad, ale posluchači odpovím ano, počítá, ale zase je to přesně o tom, jak jsem odpovídal pánovi z Ústí nebo z Mostu, nebo tam, jo, je to, nečekejme, že prostě oddíl Národní domobrany z Přerova odjede prostě do Mělníka a bude tam prostě řešit koronavir. To nebude. Národní domobrana je prostě přísně regionální záležitost a právě je to o tom, aby všichni občané na sebe vzali tu odpovědnost za svou bezpečnost, za bezpečnost svých blízkých, že jo, a za bezpečnost svého regionu v případě, že ty státní složky přestanou prostě stíhat a aby se snažili ve svém regionu prostě tu situaci nějakým způsobem za prvé monitorovat a za druhé ve spolupráci s IZS a podobně řešit tak, jak ukládají základy civilní ochrany obyvatelstva. Takže na tomto se podílet chceme a troufnu si říct, že budeme. My jsme, jak znovu říkám, už jsme několikrát v minulosti státu nabídli pomoc v záležitostech, kdy jsme si mysleli, že nebudou ty složky, které jsou odpovědné, stíhat a budou potřebovat pomoc, tak jsme ji nabídli a nabídli bychom ji znovu. Já teda za sebe musím říct, že já budu vtažen do dění naprosto přímo, protože jsem pracovníkem záchranné služby v rámci IZS, takže já jsem jasnej, jak se říká, no ale naši členové, kteří vědí, o čem to je, tak my už se o tom teď intenzivně bavíme, jak ta situace bude vypadat. Takže nečekejte, že prostě ten, kdo nebude dělat vůbec nic, nebude mít doma ani pytlík mouky, nebude mít doma prostě, já nevím, základní prostředky na přežití a tak dále, že přijde domů branec a donese mu prostě pytel obilí. Tak to nefunguje prostě. My jsme tady od toho, abychom prostě těm lidem řekli dopředu, na co se mají připravit, co mají dělat, jak se mají nachystat na tu či onu záležitost a potom bychom rádi přispěli k té koordinaci těch postupů tak, aby prostě nedošlo k těm jevům sociálně patologickým, o kterých už jsem se taky zmínil. Tak další dotaz. Dobrý večer oběma. Pánové, víte, že právě ve Wuhanu, který je hnízdem koronaviru, byl v roce 2019 spuštěn pilotní projekt 5G. Lidé tam ztrácejí hromadně imunitu a vír zářením mutuje. Jestli to víme, ptá se paní Ivana. Ano, já to vím, že tam byl spuštěn 5G, že to byl pilotní program. Mm-hmm. No jako o té samotné informaci, která je na stole, teď o té víme, ale já skutečně tady nedokážu teďka nějakým validním způsobem potvrdit, že tomu tak je. Nerad bych spekuloval nebo vytvářel nějakou konspirační teorii, ale já se vyjádřím za sebe teď momentálně. Já si myslím, že skutečně jako podíl na tom určitý být může. A když už jsme u toho, já si myslím, že ten Wuhan, on v podstatě nemusí být ani náhodným místem, kde došlo prostě k rozvoji v podstatě té nákazy, protože nikdo nedokáže zatím vyloučit to, že v podstatě tady byla i nějaká snaha o rozšíření takovéto epidemie až pandemie a podobně. A pokud by se to potvrdilo náhodou někdy, jakože jak říkám vždycky, v čase se nakonec všechno nějakým způsobem objasní, tak
ten Wuhan by rozhodně nebyl vybrán náhodně, pokud by tomu tak bylo, protože je to křižovatka cest v centrální Číně ze severu na jih, z východu na západ, že jo, je tam obrovská koncentrace lidí, to město má 11 milionů a 5 milionů lidí tam dojíždí do zaměstnání. A to, ta doba toho spuštění, prostě byla-li to náhoda, tak to snad je náhoda, já nevím, kým řízená, protože prostě den, dva, nebo kolik to bylo prostě před novoročními svátky, že jo, kdy je byla jistota, že těch 5 milionů zaměstnanců se rozjede do celé Číny v podstatě, čímž pádem zase už jsme u té epidemiologické situace a tak dál k tomu jindy, tak prostě tady byla obrovská pravděpodobnost, že ta nákaza se blesku rychle rozšíří prostě po celé Číně. Takže to je jedna věc. No a teď samozřejmě 5G síť do toho nemusí být rovněž náhoda, to město skutečně má spoustu parametrů, pro které pokud by někdo skutečně, a teď spekuluju, pokud by někdo skutečně chtěl spustit podobnou epidemii až pandemii prostě, tak nemohl si vybrat prostě lepší místo. Takže, Navíc, pane doktore, právě ve Wuhanu se koronavir, ten COVID-19, byla je tam laboratoř, kde se zkoumal. Jo? A jinak ta teorie, konspirační teorie, že to je v počátek biologické války, při které se nelze s jistotou určit, kdo je nepřítelem. Takže, ale o tom se budeme bavit v tom příštím pořadu. Tady dotaz z Michala, pana Michala z Brna. Dobrý večer, pánové, jaký máte názor na to, že brzy asi v Evropě vypukne pěkná mela? No tak na to mám jednoznačně, no teď nechci říct pozitivní názor, já chci říct, že s tím souhlasím, ale pozitivní to rozhodně nebude pro nikoho z nás. A já na to, no ne já, ale my na to upozorňujeme, nebo prostě spousta lidí na to upozorňuje, ti, kteří se tou problematikou zaujímají a prostě říkáme, že není otázkou jestli, ale je otázkou, kdy vypukne ta mela zmiňovaná a ona právě může vypuknout z mnoha důvodů. Dnes tu máme koronavira, teď víme, že prostě jsme na prahu obrovské globální ekonomické krize, která ne, že začne, ale která se opět na novo projeví, protože ona vlastně od toho roku 2008 v podstatě nikdy neskončila. Ona je larvovaná, vlastně latentně skrytá v podstatě díky tisku nekrytých peněz a dalších faktorů, o kterých hovoří renomovaní ekonomové. Takže to je další věc, s tím bude souviset samozřejmě obrovský krach životní úrovně v těch podnicích, které zavřou výrobu a teď a všechna ta rizika, o kterých už jsme spolu mluvili a tak dále, takže ta mela bohužel bude, protože a my na ní prostě upozorňujeme a zase jsme u toho, prostě snažíme se, aby to, že nějakým způsobem fungujeme a vysvětlujeme a snažíme se lidi na to připravovat, abychom co nejméně nebo co nejvíce minimalizovali ta rizika, která to přinese. Takže ano, omele jsem přesvědčen, teď říkám omele, ne onele, ale omele jsem přesvědčen a byl bych velmi rád, pokud by se to zvládlo nějakým způsobem tak, abychom se nedočkali stejného průběhu, jako to velmi, velmi pravděpodobně bude mít v západní Evropě. Tam si nedělám iluze. Prostě. Já taky ne. Já jenom čekám, pane doktore, když se objeví první zpráva, že tím koronavirem byl nakazen první migrant a je jich tam miliony, protože tam v těch podmínkách, kterých oni žijou, v těch getech, kam se bojí i armáda, tak tam by to muselo být opravdu tragické. To zcela jistě je další faktor rizikový, který to skýtá. A já bych tady ještě řekl jednu věc, že vlastně ono to může všechno souviset se vším, protože já už jsem to viděl i na mainstreamu někde, ale bylo to spíš jenom jako konstatování faktu, nebyla tam ta příčinná souvislost, že celý koronavirus vlastně a kauza kolem něj vlastně může být buď cíleným, anebo logickým vlastně spouštěčem té globální ekonomické krize. My už to dneska v té Číně v podstatě vidíme. Ano. Já teď tady třeba v regionu, ve kterém se teďka momentálně teď nacházím, tak tady je třeba továrna, která měla jediného skutečného konkurenta v Číně. A to je továrna na výrobu prostě různých mikroobvodů, prostě takových těch polovodičových různých součástek a tak dále do všech možných zařízení od mobilu přes lékařské přístroje a tak.
v té továrně dneska nevědí, kam dřív skočit, protože ta výroba se prostě v Číně zastavila, ten konkurent nedodává na trh vůbec nic a ta naše, no naše, ona není naše, bohužel ta továrna, tady už je toho málo našeho, ale ta fabrika, kterou mám teď na mysli, tak ta prostě neví, co dřív, protože ti mají tolik zakázek a teď si vemte, že koronavirus přijde do Česka a že se zastaví i tato výroba a teď si vemte všechny ty dopady, protože jak říkám, je to subdodavatel spousty firem na výrobu všech možných zařízení a součástek a tak dále. A jak jsem řekl, ty firmy v podstatě jsou takové velké, jsou dvě. Je to ta, která funguje u nás tady v republice a v té Číně. A teď bude totální výpadek, takže na to se nabalí další problémy těch, kterým oni subdodávají, že jo? A ti samozřejmě a tak dále a už jede to domino. Takže vlastně se dočkáme toho výsledku třeba velice brzo a to je velká škoda. No. Já jsem taky četl konspirativní teorii, že tento virus byl uměle vytvořen právě jako spouštěč té ohromné ekonomické krize, před kterou varovali ekonomové a dokonce pan profesor Staněk tvrdil, že by měla být 20 až 100 násobně větší, nežli byla ta roce 2009. A teď se právě vysvětlil, jakým způsobem. Tak, protože máme před 9. jaře, přečtu poslední SMSku. Zdravím vás, pane Vladimíre, a zdravím též i pana doktora Marka Obertela. Chci jen připomenout, že pokud se někdo vydává jako šéfredaktor serveru nějakého plátku bez jména, a tudíž je pan nikdo, a někdo, kdo věří panu nikdo, tak pochybuji o zdravém rozumu těch, co hltají ty dezinformace. Pro mne je tento server absolutně nedůvěryhodný. Nemohu věřit někomu, kdo ve skutečnosti neexistuje. S pozdravem a přáním hezkého večera vám oběma ve studiu a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský. Tak já mám asi taky zřejmě pár posledních věd k dispozici, tak já jenom poděkuju panu Budskému za tato slova, protože já bych v podstatě nějak původně, já bych nějak takhle podobně původně chtěl skončit a no nakonec skončím, protože já jsem chtěl právě vyzvat všechny posluchače, tak jak to dělávám obvykle na závěr teda toho pořadu obecně, tak teďka konkrétně, abyste prostě používali mozek, abyste prostě si dokázali věci skládat do kontextu, do mozaiky prostě. Nelze říct, že Obertel má pravdu, protože něco řekl. Nelze říct, že Lísková má pravdu, protože něco řekla. Nelze říct, že VK je prostě takový nebo onaký, protože nebo ti, o kterých píše, že jsou nějací, když on tam něco s prominutím, omlouvám se, nablije na ten svůj prostě web. A tak, jak říká pán, vlastně v podstatě nikdo ho nikdy neviděl. Je to takový yeti. Já už jsem jednou svůj názor na to řekl. Prostě já si nemyslím, že nějaký VK vůbec existuje, protože to je tým lidí, skutečně tým lidí, který na tom pracuje, je velmi dobře honorován, trapně napíše na ten svůj web, že jste mu uhradili, jako, že mu teda, já věřím, že mu ti posluchači uhradili 59% potřebných nákladů a když se na ten web podíváte, tak ten prostě, ten musí být sponzorován 10 000 nebo možná víc, protože to je profi práce prostě někoho, někdo to sponzoruje, někdo to platí a za to od toho webu něco chce. A přesně tak, jak říká posluchač, prostě člověk, který nemá tvář. Já bych si vážil i toho, kdyby přišel s maskou Fantomase prostě do některého studia a tam se prostě například s panem Okamurou nebo i se mnou klidně na otázky národní domobrany nebo něčeho podobného prostě utkal naživo, aby jsme viděli, že má ruce a nohy, jo, že to je konkrétní člověk, že to není někdo, kdo prostě sedí jak pan Drahoš prostě s mikrofonkem na uchu a když někdo, když je nějaké téma, tak mu do toho někdo diktuje, co má říkat a nějaká Nela třeba Lísková mu podsune prostě informace o národní domobraně naprosto lživé a nepravdivé, že jo, a on to prostě otiskne ve svém článku a pošpiní tím nás, pošpiní tím SPD, pošpiní tím v podstatě další lidi. A já bych skutečně varoval před tím, abychom slepě
konzumovali jakýkoliv druh informací, o kterém nejsme schopni se přesvědčit. A teď bych řekl třeba recipročně, protože já si troufnu říct, ať se lidi podívají do historie třeba pětileté, desetileté toho daného konkrétního člověka, toho subjektu, prostě, který je někde napadán, dehonestován a tak dále. A ať se podívají na jeho, protože za člověka hovoří činy, jak se říká v Bibli, po ovoci poznáte, že jo, po ovoci poznáte ten strom, jo, takže podívejte se na to ovoce, podívejte se, jak ten člověk prostě po celou dobu fungoval, a to je jediné kritérium skutečné, které prostě můžete nějakým způsobem hodnotit, protože jinak nemáme šanci, a pan VK nemá žádnou historii, takže předtím opravdu varuju, přestože jsem kdysi byl také jeho čtenářem, což přiznávám. Tak, pane doktore, já vám děkuju, že jste si na nás udělal čas, a já myslím, že to bylo nutné, abychom se k tomu problému vyjádřili znova, i když mě to taky nebaví. Hargot, aby to nebyl koronavir. A já se vám zítra ozvu, napíšu SMS-ku, abyste mi zavolal, až budete mít čas, a domluvíme se na termínu speciálního pořadu o koronaviru. Ano? Dobře. Takže dobře, ještě jednou děkuju a přeju vám, ať se vám vaše práce daří, a to jak profesí, tedy v tom záchranném systému ISIS, a také v tom obraně, a moc vám přeju, abyste podobných problémů, jako teď zažíváte, tak abyste se už na budouce, jak říkají Slováci, vystříhali. To bych si moc přál, a doufejme, že budeme opravdu mít šanci hovořit v budoucnu na konstruktivní témata s pohledem do budoucnosti. Ano. A pana VK už budeme jenom usvědčovat ze lží, pokud si to nerozmyslí a nepřestane je tedy prezentovat. No, tak to bych byl moc rád. Děkuju, přeju pěkný večer vám i posluchačům. Já vám taky přeju dobrý večer a já se zítra ozvu. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem doktorem Markem Obrtelem, velitelem Národní domobrany. Dobrou noc. Dobrou noc. A my si teď pustíme zmiňovanou mešitu a potom já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi taky loučím a přeji dobrou noc.